Takže ahoj, tady vystupujeme na další hradiště brdské, a to sice na Babku, jež byla zřejmě keltským hradištěm a nachází se zhruba 700 metrů vzdušnou čarou od hradiště Písťák, které archeologické nálezy právě kladou do doby keltské. Takže tohle by teoreticky mohlo mít souvislost. Jednalo se o strážní takové hradiště. A tady nahoře je vypreparovaná skála. Ahoj. A byly tady hodně lomy, které tady odevřely i nějaký kapsy, takový pseudo jeskyňky dole a podobně. No a tady to je hlavní vrchol, hlavní takovej hřebínek, který nám tady vyčnívá. Jsme na místě 506 metrů nad mořem. Jak je tamhle vidět Babka, hradiště, nebo alespoň pro běžného návštěvníka kopec Babka. A je to opravdu takový skalní tady výchoz, který nám tady takhle ukloněný kameny symbolizují ten vrcholek. A když se podíváme dolů, tak právě tamhle v těch místech jsou ty různé lomy, jsou tam soťová pole a jsou tam zase trampská sezení, která jsou tady na brdech, což je tam ten hřeben, který pokračuje dál a dál směrem jižně, tak ty sezení jsou tady téměř všude. Takže člověk, když potřebuje přespat a umí to, tak brdy jsou pro něj docela ideálním prostředím. A dokonce jsou tady ještě takové smíšené lesy, na rozdíl od našich hor a dalších takových těch pohoří typu Krušné hory a podobně, tak tady jsou lesy ještě v pořádku, jak se říká u Globusu, tak brdy, tady je svět ještě v pořádku. Tady jsem přešel ten hřeben, vlastně ten je úplně nejvyšší bod. A dá se tady tudy se stoupit dolů, takže na ten vrchol vede cest několik. Takže Babka. Tak a protože vrchol Babka byl lomem, tak tady dole nám vznikly takový kapsy lomový. Tady například vidíme obrovský, řekl bych, převis. A tamhle se ještě podíváme na další kemp, který se tady nachází. Který je takto upravený. A je tady i zábradlí, který nám chrání dotyčný kempaře před pádem do suťového pole.